Filip Schneider si zaběhl nový osobní rekord, navíc čtvrtý nejlepší čas v historii České republiky na půlce, 1.46.63, tak to hodnocení bude asi hodně pozitivní. A tak určitě, já už jsem vlastně, myslím, čtvrtý byl, ale Lukáš nepředběh teďka v Osetínku v sobotu, tak jsem si to vzal zpátky. To byl první cíl a druhý cíl tohoto závodu bylo nahnat nějaký bodíky do rankingu a se mi povedlo, můžu být spokojený a v osobách to je jenom bonus. Vy jste to zmínil, Lukáš Horboď se před vás dostal ve Strmovce, kdy jste také běželi proti sobě, tak chtěl jste mu to také vrátit? Jo, určitě jsem chtěl, no, tak on tam měl nejdřív na tabuli čas 1.47.02, pak to skočilo o 4 zetinky níž, tak mě trošku překvapilo, ale na druhou stranu mě to asi trošku dalo víc dopředu. Jak vůbec porovnat oba ty závody, oba roztahal Honza Sýkora, tak byly nějak podobné nebo úplně jiné? Já myslím, že tenhle dokonce roztáh trošičku pomalej, co asi o 10 nebo o 2, ale jinak jsem věděl, že nemůžu nikoho objat zatáčce, to se povedlo, no, naštěstí jsem se vyvedl za Angličanem a dostal jsem se taky před Lukáše, no, tam bylo dobrý, že jsem nezaváhal asi, pak už to šlo až dobře dokonce, no. Děkuju moc a gratulace. Děkuju moc.